máš pocity? První gól, dokonce dva, neskutečný. Na to skále jedna, Co mám udělat? Maradona. Maradona. Děkuji, trenér. Ještě to byla by tam. To byla šimský kladě. Gratuluju tam. Nic, super. Ten Juras je dobrý, ty vole, jak to svině. Dík, bracho. Hráči utkání. Ne, fakt jo. Jo, tady se postavil. Honza Bořil. A on by chtěl tomu sám něco říct, on už něco říkal předtím. A je to Matěj Jurásek. Hezky, bracho. A... Gratulujeme. Fakt? Jo! Rád, že jsem hrál.